Na skoro 50 milionů korun bylo investováno do rekonstrukce budovy integrované střední školy v Chebu. Ta patří mezi největší střední školy v kraji. Chebskou integrovanou střední školu navštěvuje okolo 990 žáků, kteří studují 26 oborů. Škola má po městě 9 budov. Ta v ulici Na Hrázi byla minulý týden slavnostně otevřena po rekonstrukci za 49 milionů korun. Peníze škola získala z operačního programu a budova byla zateplena včetně výměny otopné soustavy a oken. Vznikla řada učeben a dílen k odbornému výcviku, které obsahují kompletní sociální zázemí i odpočinkovou místnost. My jako Karlovarský kraj, jako zřizovatel, podporujeme technické vzdělávání. Chceme, aby tady na trhu práce byli učni, technicky zaměření, odborně vzdělaní lidé s maturitou. Také vedení města Chebu tuto skutečnost vnímá jako jednoznačně dobrou zprávu. Je tu prakticky jistota, že vedle fungujícího gymnázia, zdravotnické školy, to bude třetí střední škola, která bude vytvářet možnosti pro vzdělávání. Já to považuji za velmi důležité s ohledem na to, že zdejší průmyslový park potřebuje kvalifikované pracovní síly. Setkává se s tím, že investoři přicházejí a nejsou schopni najít lidi s potřebnou kvalifikací. Hotovo ale ještě není. My dnes stojíme na konci jedné etapy, ale rovnou začíná etapa druhá. My bychom chtěli z rozpočtu našeho zřizovatele nejdříve zajistit základní vybavení nábytkem a některými elementárními věcmi, které jsou nezbytné pro zajištění provozu. A potom bychom chtěli získat peníze ze 49. výzvy regionálního operačního programu Severozápad, což je vybavení pro výuku žáků v oborech strojírenských, elektrotechnických a oborech stavebních. Zrekonstruovaná budova pro asi 300 žáků bude sloužit od nového školního roku letos na podzim.